Takže nazdar lidi, já jsem David a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme opět mapu Linky 400 a máme tady dneska novou aktualizaci 1.2, která vyšla právě dneska 5.7. Takže si ji dneska trošku představíme, řekneme si, co je za změny a projedeme si obě dvě nové linky. Takže můžeme jít na představení. Takže nejprve si řekneme změny, které se týkají aktualizace 1.2. Máme tady dvě nové linky, 451 a 240. 451 jezdí z České Lípy do Nového Boru, po případě do Nového Boru k firmě Crystalex. Doufám, že to je ta firma. A díval jsem se na mapku a není to od sebe moc jako vzdálený, to autobusový nádraží a Crystalex. Pak je tady linka 240, ta obsluhuje Českou Lípu až Cvikov. Pak tady máme nový ranní školní spoj, linky 400 v úseku Nový Bor až Varnsdorf a zpět. A právě zpět zase obsluhuje i Cvikov. Pak je tady přepracování některých oblastí v České Lípě a okolí, zejména vegetace, úpravy v obcích Dubá a Svor, úpravy AI vozidel, která by měla mít teďka větší nebo rychlejší akceleraci. Takže to jsou nějaké změny, máme tady hlavně ty dvě nové linky, takže se nám zase trošku rozšíří možnosti, jak jezdit. Ty linky nejsou tak dlouhé, takže si teďka můžete zajezdit úplně pohodlně s přestávkama i právě tady tyto kratší linky. A dneska teda pojedeme nejprve linku 240, ve 4.47 budeme odjíždět ze Cvikova autobusové stanice, kde právě teďka stojíme. Pojedeme do Nového Boru, to nám bude trvat nějakých 15 minut a z Nového Boru pojedeme v 5.05 jako linka 451 do České Lípy na autobusové nádraží. Takže jsou to sice místa, které už známe, ale je pravda, že ze Cvikova jsem ještě nikdy nevyjížděl právě na této mapce, takže si to aspoň ukážeme, ale jinak to jsou velmi známá místa na této mapce, ale i tak ukážeme si právě tyto nové spoje. Máme tady dneska Iveco Crossway LE ve 12-metrové verzi, je to repaint dopravce ČSAD Liberec AS, repaint je od Marviho a najdete ho na jeho stránkách, dole máte v popisku odkaz na stažení. Tak jo, takže nezbývá nám nic jiného, než se vydat na jízdu, takže jdeme na to. Tak jo, takže my už teda sedíme v kokpitu autobusu, máme za minutku odjezd, nástupní zastávku máme hned před sebou, já si jenom teda zapnu ještě s dovolením takhle navigaci. Takže si můžeme takhle hezky nastartovat autobus, máme teda 4.31, my odjíždíme 4.32, zařadím Dčko, jo, to už jsem brzdu uvolnil, takže jsem to nemusel dělat podruhé. Tak. Tento autobus je teda zase v automatické převodovce, nebo ve verzi s automatickou převodovkou, což mě docela mrzí, protože jsem se teda těšil na manuál, ale tak to se prostě nedá holt nic dělat, takhle to prostě je. Tak, otevřeme si přední dveře, já doufám, že nemám nastavený prodávání lístků, protože teďka ty lístky fakt prodávat nechci, jak tady nemáme ten strojek, nebo tu kasu Synergy. Jinak kasa Synergy teďka ještě momentálně není, nebo nemá ty spoje z verze 1.2. Ty spoje tam budou přidaný někdy v průběhu budoucích týdnů, takže teďka pouze přes kasu Synergy můžete ty nový spoje zadávat pomocí manuálního zadávání spojů. Tak, už máme teda čas odjezdu. Takže můžeme takhle krásně vyjíždět. No a tím, že právě ta kasa Synergy ještě není tady na tuhle verzi připravená, tak jsem si stejně říkal, že prostě pojedu tady s tímhle autobusem. Zaprvé tady s tím LEčkem faceliftovaným jsme ještě nejeli. Tak jsem si říkal, že bych to vytáhl tady ten autobus, když jsem ho našel na těch Marviho stránkách, mně se ty faceliftovaný crossway líbí. Tak si říkám, proč ne? Akorát tady samozřejmě máme klasickou kasu, ale to vůbec nevadí. Jinak přepracovaný, co jsem se díval, byly i hovka, hov soubory. Nebo nevím, jestli byly připracovaný, každopádně máme tam teďka krásně ty verze, rozlišení je tam bus, buse panely,
pak je tam ještě nějaký boostek panel, nebo doufám, že to říkám dobře. A pak tam jsou dva anaxy, jeden s diakritikou, druhý bez diakritiky. Já tady mám ten s diakritikou, mohli jste vidět, krásně se to propisuje na ty panely, takže úplná parádička. Tak, tady jsem asi ale pořád ve městě, že? Takže bych tady měl asi dodržovat jakoby 50. Ale já ho nějak tak dodržuju, tak dobrý. Nějak tahle převodovka je strašně jako zvláštní. Stačí se jenom dotknout brzdy a hned to takhle docela dost podřazuje, až jako nepříjemně. Co nám to tady bliká? A tady bude asi hasičská stanice. Jo, jak ten automat funguje docela dobře, ale prostě jo, já teďka dotknu se brzdy a hned to na dvojku takhle podřadí, takže docela hustý. Tak. Mám to já všechno nastavený podle Peti. Někdo z vás se tam mě ptal, jaký mám nastavení textur, že mám takový prostě živější textury, takový barevnější, že to mám. Hele, fakt nevím. Cvikov, sídliště. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Cvikov, rozcestí Rousínov. Zastávka na znamení. Já jediný prostě, co mám, vždycky takhle mlčím, protože chci, abyste slyšeli to boží hlášení. Každopádně já jediný prostě, co mám, ještě tady máme chvilku čas, tak počkám. Jediný, co mám, tak mám prostě to DLCčko, ten Environment Enhanced Pack, něco takového se to jmenuje. Je to prostě oficiální DLCčko na Steamu, takže to jediný mám. A pak to mám prostě nastavený třeba podle Peti, mám nastavený teďka OMSy, takže já jako tam nic zvláštního jako nemám, jo. Jinak jako nějak nastavený. Je třeba možný, mě tak napadá, že třeba na tom videu to vypadá líp, protože já renderuju videa v docela dost velké kvalitě. A tam je třeba možný, že ostatní to renderují, nebo třeba ten Peťa, když projížděl nějakou trasu, tak to třeba renderuje v lehce horší kvalitě, má prostě nastavený to renderování videa jinak. Takže tam se třeba ta barevnost toho obrazu taky může projevit, co mě tak jako napadá. Že ve finále to vůbec nemusí být spojený se hrou, ale může to být právě spojený s tím, jak každý z nás renderuje to samotné video. Jinak teda Cvikov na mě působí docela dobře, musím říct. Ještě jsem tady fakt nejel, no. Já vím, že semka jezdí jenom pár variant. Linky 400. Příští zastávka. Svor otočka. Zastávka na znamení. Jo, takže vím, že tady prostě nejezdí úplně všechny linky 400, nebo spoje linky 400. Takže jsem rád, že tady tahle 240 semka zajíždí. Každopádně moc tras těch, nebo moc spojů linky 240 v tom jízdním řádu není. Asi je to taková doplňková linka spíš. Nějaký třeba pracovní dny pro nějaký posílení prostě dopravy. Protože fakt v tom jízdním řádu jsem moc krát tu linku 240 neviděl. Ale ta 451 tam je docela jako docela často. Tak tady mám teda sníženou rychlost, ale moc se mě tady nechce těch pade. A tady vím, tady si pamatuju to staveniště, když jsme jeli od Varnsdorfu. Tak jestli si to asi pamatuju dobře, asi jo. To je ten rozestavený kruháč. A právě odbočku na Cvikov jsme vynechávali. Ale jsem rád, že to Peťa takhle hezky aktualizuje, musím říct, fakt jako jsem s tím spokojený.
to předplatný, jak už jsem říkal několikrát, to předplatný tam prostě pořád nechávám už od začátku vzniku tady tohohle projektu, takže jako jsem fakt rád. Tak a teď nevím. Jo. Svor otočka. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Nový bor autobusové nádraží. Tak, nikdo tady nevystupuje. Ani nenastupuje, takže se tady jenom takhle otočíme. Jak tady máme čas? Máme půl minutky zpoždění cca, takže asi docela dobrý. Jo, tak to jsem myslel, že ten svor bude trošku dál. Já už si to moc nepamatuju upřímně, no. Někdy bychom se mohli zase do toho Varnsdorfu jako projet. Mně se tam zalíbil ten školní spoj a vím, že nějaký školní spoj, to mi psal zase ten můj věrný fanoušek Radim, tak školní spoj tam byl už i předtím nějaký. Takže asi tak. Každopádně já teda na ten školní spoj se asi v nějakým dalším videu podívám, protože to mě docela zajímá. Ono, když jedete do té Prahy, tak ten přejezd mezi Prahou a teď nevím čím, tyjo, teď nevím fakt, jestli Novým Borem, tak je docela dlouhý. Jo. Ta jízda prostě do té Prahy fakt trvá hodně dlouho. Ale prostě, když je to takhle jenom z toho Varnsdorfu do Novýho Boru, nebo do České Lípy teda, teď se jenom asi rychle podívám. Tak je to Nový Bor a Varnsdorf, až Varnsdorf. No, tak to by mohlo být prostě zajímavý. Protože z Varnsdorfu jsme fakt jeli jenom jednou a to byla úplně ta první, to bylo úplně to první video z Linky 400, to si pamatuju. Já jsem chtěl, když už, tak jsem chtěl tu nejdelší variantu. Je pravda, že i tak nebyla nejdelší, protože jsme nejeli přes ten Cvikov, ale to vůbec nevadí. Mě zajímalo, jestli takhle rozkopaný to tady je i v realitě, anebo už je to třeba nějak dostavený, tady ta silnice. Jak říkám, nejsem nějaký místní, takže prostě bohužel to nevím. A pokud se ale nemýlím, tak je tady stálá padesátka. A za mnou se lepí auta, nebo je tady 70? Teď fakt nevím. Tak a teď mě jenom se podíváme tak rychle na ten jízdní řád, abyste ho viděli. Takže svor otočka a teď už jedeme přímo do Nového Boru. Je to nějakých 9 minut jízdy. A z Nového Boru teda pojedeme do té České Lípy, říkám to dobře? Asi jo. Pojedeme teda do České Lípy. Teďka tady ten ranní spoj není moc vytížený, takže ale to asi vůbec nevadí, aspoň si chvilku od těch lidí odpočnem. Tak, ale tady už máme teda 50. Jo, teďka to třeba až moc jako podřadilo za mě, ale já chápu, že to chce využít brznou sílu toho motoru. Ale asi je to trošku moc. Prostě v manuálu bych takhle nepodřadil, no. Tak, tady si pamatuju tu prudkou zatáčku. A minule jsem tady do ní docela naletěl, takže teďka už budu chytřejší a projedu pomalejc.
Jinak tady žádný změny zas tak nejsou, ale... Ale teda překvapilo mě přepracování některých oblastí v České Lípě. Já teda bohužel asi nepoznám, o jaký oblasti půjde, protože zas tak to nastudovaný a naježděný nemám tu mapku. Asi nejvýraznější změna ale byla minulé aktualizaci, kdy byly třeba přidány ty nové přejezdy. Si tak pamatuju, to byla docela výrazná změna, ty přejezdy jsou daleko hezčí. A pak tam byla ta 251, mám pocit, přidaná. Takže tam se přidávaly nějaký nový úseky mapky. Tady tohle jakoby jenom spojuje pořád ty stávající oblasti. Ale aspoň se projedete, no, to je jako, jak jsem říkal, aspoň prostě člověk má teďka možnost si zajezdit na kratších linkách. Na prostě, je to kratší časový úsek a má si možnost zajezdit prostě víckrát třeba, no. Víc otoček udělat, víc kol. Konkrétně u té 451. A takhle to je pěkný, takhle ráno jsme ještě asi nikdy nejeli, 4.43 tyjo teďka máme. 4.32 jsme vyjížděli z toho Cvikova. Jenom do Nového Boru jedeme. A pak jako linka 451. Tak, teď se to laglo, asi se načítá. Jinak tady tento repaint je moc pěkný, možná jste si teda akorát všimli, že ty textury nejsou zase tak kvalitní a je to tím, že prostě na téhle mapce mi ten autobus zase zčernal mi teda jeho textury a tak jsem si prostě pomocí PaintNetu ten repaint zmenšil jeho rozlišení z 4096 krát 4096 na 2048 krát 2048. Takže doporučuji vám to taky udělat, pokud vám tady tento autobus háže právě tady tu chybku, že se objeví na něm černý textury, tak v PaintNetu jednoduše otevřete ten samotný soubor s tím repaintem, dáte Ctrl R a objeví se vám tabulka zmenšení velikosti právě toho rozlišení. Akorát dáte 2048x2048. A teďka už nemám žádný problém, krásně to funguje. Bohužel je to prostě chyba OMSI, není to chyba Marviho nebo někoho jiného. Je to chyba OMSI, který prostě jednoduše nezvládá větší textury, takže... A pak prostě ty textury černají a když se přiblížíte blíž k tomu autobusu, tak ty textury se najednou objeví. To je prostě, to jsou klasické chybky. Tak... 240 výstup. O, tady jedou auta, už tam vidím. No výbor, výstup. Aha, tak ty mě jako pouštíš, nebo... Tak díky teda. Tak a tady teda někde jako máme jako výstup, jo, dobře, no. Nový Bor, autobusové nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak, můžeme ty dveře zase zavřít. Tak, já si tady teda asi... Já se posunu blíž k tomu přechodu. A když tak tady nebráním nějakému dalšímu autobusu, který by mohl přijet třeba. Takže se takhle posunu hezky před ten přechod. Tak, zabrzdím. Můžeme si zhasnout vzadu, rožneme si tady u nás. Uděláme si takovou menší pauzičku. Já teda rovnou změním právě... Já teda změním akorát právě ten kód na té kase. Takže my teďka pojedeme linku 451.00 a trasa bude 02. Tak, a mělo by to být všechno v pořádku, teď se to načítá. Česká Lípa, jo, tak to se teď hodně seká, nevadí.
už by to mohlo být dobrý. Česká Lípa, autobusové nádraží, takže máme všechno úplně v pořádku. A já vám teďka tady ještě střihnu, nebo vám ukážu, jak právě podle čeho nastavovat ty trasy na tom počítaču. Tak, co se týče samotného nastavování linek právě tady na lince, na mapě linky 400, tak vyjdete základně do Addons, tady 501.400v1.2, to je ta nová aktualizace, dáte turnusy a otevřete si turnusy buď to pro ČSAD Liberec, anebo ČSAD Česká Lípa. Jo, tak tady mám otevřenou Českou Lípu, ale já ji teďka zavřu, já tady mám otevřený ten svůj právě to, co jedu dneska. To znamená, já jsem si tady dal turnus 211.01, to si vyberete i v samotné hře, když si vybíráte ten jízdní řád. A tady máme napsaný, jo, já jsem měl teďka tady ten spoj, 500.240.2, Cvikov až Nový Bor. A já vidím, že tady dole kódy pro OIS 500.240.2, tak zadám prostě do toho počítače linku 240 a trasu 02. Takhle jednoduchý to je, prostě vždycky si to najít tady v tom jízdním řádu, jo, když bych chtěl jet třeba tady linku 400 z Novýho Boru do Varnsdorfu, takže tady v 6.45, tady vidím, že číslo té činnosti, asi by to tak mělo být, tak je to 500.400.1044, dole si to vyhledám, 500.400.1044, to znamená, že já zadám linku 400 do počítače a jako trasu zadám 44. Takhle jednoduchý to je, takže tady je odpověď na vaše otázky, jak si nastavovat právě tady ten počítač na téhle mapce, co tam všechno nastavovat. Chápu, že to může být trošku matoucí ze začátku, není to tak jednoduchý, jak na nějakých základnějších mapkách, ale jediný co, tak stačí vlézt do toho PDFka, najít si prostě odkud kam chci jet, vidím v 5.05, Nový Bor, Česká Lípa, 451, je to tady činnost 500.451.2, 500.451.2, zadám 451 a trasu 02. Takhle jednoduchý to je, takže tady je odpověď a můžeme se přesunout zpátky na jízdu. Tak jo, takže my máme za minutku a půl odjezd, takže si nastartuju autobus. Můžeme si odbrzdit, Dčko, rožneme si, zasneme u nás a rožneme v salonu. Tak, pustím vám kameru, parádička. Teďka se venku trošku zatáhlo, takže je možný, že teďka míň na té kameře vidíte, ale stejně my máme tak jako ještě východ slunce v té hře, takže si myslím, že to tak vadit nebude. Tak a můžeme se teda vydat na nástupní zastávku. Nástupní zastávka, na té se musíme, nebo pro tu se musíme takhle otočit tady. Je to asi takový nešikovný, bych teda řekl, ale asi nám nic jiného nezbyde, než se s tím smířit. Tak, teď si trošku couvnu. Tak, odjezd máme za nějakých 3/4 minutky, takže jenom nabereme lidi a můžeme jet. Jediné, co je samozřejmě dobrý tady u těch novějších autobusů, tak že se nám aktivuje automatická zastávková brzda, to, což je jako fakt fajn. Jinak co se divím, takže ani nezdravujou ty lidi. Vůbec nemluví, ale nevím, asi jestli jsem udělal něco blbě při instalaci, to si nemyslím, ale prostě nezdraví. Tak, 451, my už máme teda čas odjezdu a my jedeme teda do té České Lípy, tady můžete vidět ten jízdní řád, takže pojedeme přes Chotovice, Nový Bor, Pihel, Pošta,
Jasně, a pak Česká Lípa, Častolovice, Borská Purkyňová, bla, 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 bla. Tak jo, takže můžeme vyrážet. Pokud se teda nemýlím, tak já to teda zkusím, nebudu to zkoušet, určitě až na další zastávce budu dávat to hlášení. Tak, 451, směr Česká Lípa, takže doleva. Jak tam vpravo právě je ten Crystalex. 451 může končit i u toho Crystalexu. Je to tam vpravo, je to fakt kousíček. My jsme okolo toho vlastně jeli, když jsme jeli semka jako 240, takže jsem vám to mohl ukázat, ale bohužel jsem si nějak nespomněl klasicky. Tady byl větší zešup, než jsem myslel, že tady bude. Tak jo, takže jedeme jako 451 do České Lípy. Máme to nějakých 25 minut, 27 minut, něco takového. Takže nic hroznýho. A ukázali jsme si prostě v tomhle videu obě dvě nové linky. Jo, ale jak říkám, není to prostě vlastně nic novýho. Akorát tady máte teďka víc možností, jak se zabavit, no. Nemusíte jezdit tu mega dlouhou 400. Tak, ale teda vždycky to tak hryže, když se načítají ty objekty, to úplně nesnáším. Tak, to je naše první zastávka. Nový Bor, náměstí Míru. Zastávka na znamení, příští zastávka. Nový Bor, Tomáš Garrigue Masaryka. Zastávka na znamení. A vypadá to tady strašně pěkně, ten nový Bor. A teď přemýšlím, jestli nejsou nový IT označníky. Ty jo, nevím, no, ale asi jo. A ten jízdní řád je tady taky docela jako kvalitně udělaný. Jo, fakt je to pěkný, jako vypadá to hodně pěkně, no, co si budem. Tak, opět se to seklo. Tak, dobrý. Tak, nový Bor Tomáše Garrigue Masaryka. Doufám, že když ty AI auta mají teďka lepší akceleraci, takže nebudou mít tady lepší brzdění. Že mi to tady někdo prostě nezadupne přímo před ksichtem. To by nebylo dobrý. Tak, Tomáše Garrigue Masaryka, pokud se nemýlím, tak je tady. Nový Bor Tomáše Garrigue Masaryka. Zastávka na znamení. A já tady zastavím. Chotovice, hlavní silnice. I když to bylo trochu na prasáka, ale zastavím tady, protože máme chviličku do odjezdu ještě. Třeba by tady za těch 5 vteřin ještě někdo doběhl. Tak, paráda, můžeme vyrazit. Tak, bylo to zastavení trošku blbý, takže se vám tam vzadu omlouvám. Jsme to vzali trošku vnitřkem, ten kruháč, ale nevadí. Aspoň jsem tolik nemusel ošahávat volant, že jo. Já přispívám k udržování tady tohohle autobusu. Ale jde poznat, tak je to takový ranní spoj. Fakt tady ještě nikdo nejezdí, žádný auta, žádný kamiony. Celou silnic máme jenom pro sebe. A to mám fakt jako dopravu nastavenou podle toho Peti, ale tak prostě je 5 hodin ráno, no. V 5 hodin ráno ještě nikdo moc nejezdí.
Tak, vypadá to, že nikdo nejede. Tyjo, ale když se zrychluju tak jako na půl plynu, tak jako musím říct, že ten automat jako fakt dělá dobrou práci. Když zrychluju, tak fakt jako ten automat hezky řadí nahoru úplně bez problému. Když pak teda brzdím, tak už je to trošku horší, no. Tak. I 50. Otovice, hlavní silnice. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Nový Bor, Pihelk, Pušta. Zastávka na znamení. Nikdo nikde. V autobusu máme zase jenom pár lidí. No a máme samozřejmě čtvrtek. Já jsem se tam nastavil 4.7., protože 5.7., což je dneska, kdy ta mapka vyšla, tak je státní svátek, tak jsem to nechtěl dávat na státní svátek, třeba by tam byly nějaký rozdíly, co se týče jízdního řádu. Ale asi je, jak je prostě den před státním svátkem, tak všichni si brali dovolenou, že jo. Nebo hodně lidí si určitě bralo ve čtvrtek už dovolenou, ať mají ještě víc prodloužený ten víkend, takže... Takže proto možná znovu nikdo nejede do žádné práce, protože lidi jsou zkrátka doma. A já to chápu. Já jsem ve čtvrtek ještě musel do práce. Ne, že by mě to nějak vadilo teda, no, ale... Svou prácu mám rád, rád pracuju, rád vydělávám peníze, ale... Ale prostě někdy být doma je prostě úplně boží. Tak, tady máme další zastávku, že? Nový Bor, Pihelk, Pošta. Zastávka na znamení. Nikoho tam nevidím. Zastávka. Česká Lípa, Častolovice, rozcestí. Zastávka na znamení. Stejně nevím, u takových zastávek, který mají vlastně takhle ten ostrůvek tam a je tam dost... Musím tam prostě zajet celým autobusem. Není to, že bych se prostě v půlce zastávky rozhodl, že teďka musím zastavit. Tak mě zajímá, jestli mám povinnost nějak jako projíždět ten ostrůvek, když je ta zastávka na znamení. Protože co si budem, on tam někdo může sedět prostě pod tím přístřežkem. Já vím, že by lidi měli být rozumní a asi stát někde prostě u silnice a vyhlížet autobus, ale nevím, jestli já jako řidič mám prostě povinnost tam zajet úplně na ten ostrůvek, nebo do toho ostrůvku. A nebo jak jsem to teď udělal, takže jsem to přejel, tak jsem to udělal dobře. Nevím. Jako přišli by mě asi logický obě dvě varianty. Jo, prostě nikoho nevidím, nikdo nedává znamení, tak prostě jedu. Nemusím ani zajíždět do toho ostrůvku. Ale zase na druhou stranu... Prostě... Tam někdo fakt může sedět, že jo? A zase je pravda, on měl dát znamení tím, že si stoupne k silnici. Je to prostě sporný asi, no. Ale nevím, jak je to přesně třeba v pravidlech. Česká Lípa, Častolovice, rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Česká Lípa, Lada. Zastávka na znamení. Tak. A to mi jako chcete říct, že máme ještě minutu do odjezdu? Fakt? Jako máme tady hodně zastávek na znamení, jo, ale... Častolovice rozcestí 5.15, no a je 5.14. Já jsem to asi nějak hrnul, jako no. Takže... Já počkám na čas odjezdu a pak se vám se znovu ozvu. Tak, už konečně máme 5.15, takže... Můžu vyrazit. Asi na to budu muset dávat bacha, no, ale... Zas tak rychle nejedu. Mně přijde. To já jsem tomu autu tam trošku vyjel, takže se mu omluvím. Dobře, jak to budu držet cca u těch 70 za hodinu. Teďka tady sice máme nějaký
nějaký rovinky, ale lepší jak pak někde čekat minutu na zastávce. Ale minuta teda je hodně, to nevím, kde jsem jako získal no, tu minutu, to fakt nevím. Tak, i tady máme zastávku. Máme. Česká Lípa, Lada. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Česká Lípa, Borská. Zastávka na znamení. A nikdo tam nestál. Si pamatuju tady tu zastávku, když jsem měl poprvé tu linku 400, tak jsem u ní zastavoval, nebo jsem tady měl takový zmatek, protože jsem si myslel, že jsem přejel zastávku, přitom já jsem jakože jsem mu přejel omylem, tak jsem mu pak posunul to hlášení, jenže já jsem mu měl přejet, prostě úplně zmatek, ale já jsem měl zrovna nějaký expresní spoj, si pamatuju tenkrát, takže jsem na moc zastávkách ani nezastavoval a všechno jsem projížděl, jenom v těch velkých městech, tak jsem samozřejmě zastavoval. Tak to bylo takový na nic, že jsem chtěl si poslechnout to hlášení. Tyjo, první taková pořádná mapa česká do OMSI. A taková dlouhá. A já jedu nějaký expresní spoj, no, tak jako. Co se dá dělat? Já jsem si říkal, tyjo, co to tady bliká. A to je přisvěcování do zatáček. Já teď zatočím. No jasně, tak se mě rožne mlhovka. Je to teda dost silný. Ale... jo, tyjo, tak to funguje taky. To je dobrý. To je jak v tom Solarisu. Tam to taky funguje, ale myslím si, že ten světelný efekt není tak velký. Tak, krásně nám vyšla zelená. Lehouď se tak jako zpomalím, jenom sundám nohu z plynu. Ať tady fakt dodržuju tu 50 a nemusíme ještě někde tady v České Lípě stát na nějaké random zastávce. Tady někdo Česká stojí? Lípa, ne. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Česká Lípa, Purkyňova nemocnice. Zastávka na znamení. Jsem úplně myslel, že ta paní, která tam procházela, tak jako cestující. Ale nebyla. Ou. Kurňa. 451 doleva. Hele, tak je za náma něco. Za náma stojí DPDčko, ale docela vzadu. A teď už je tady auto vlevo, tak to je jedno. No, tak teďka to tady trošku jako blokuju. Tyjo, to jsem si nevšiml, ne? Ale hustý. Ještě tam budeme zajíždět, protože tady jsme ještě taky nikdy nezajížděli. Tak, kdo mě tady z vás pustí, hoši? Nikdo, jasně no. No, tak tohle moc profesionální teda nebylo, co si budem. Se chci podívat na tu akceleraci. Jako ta akcelerace je možná až moc. Teď když jsem to tak jenom viděl z toho semaforu, jak tam vystartovali. Jako je to lepší samozřejmě, když ty auta jsou rychlejší a nemusíte na ně někde čekat, nebo za nima jet nějak pomalu. Ale možná je to až moc teda. No, tak aspoň se podíváme do míst, kde jsme se ještě na téhle mapě nepodívali. Tyjo, projeli jsme dneska Cvikov, teďka ještě tady tu ulici Borskou. Takže jako paráda, já jsem spokojený. No a proto jsou tady ty nové linky.
člověk si aspoň krásně projede místa, který normálně na lince 400 nenavštíví. Protože ten Cvikov taky není úplně moc obsluhovaný tou linkou 400, pokud se nemýlím. Jako je tam málo spojů, který ho obsluhují. Tyjo, kde až je ta zastávka? Jsem myslel, že teda bude blíž. Teď se to teda fakt nepříjemně kousalo. A teď už to vypadá, že snad dobrý. Ou, já jsem najel na obrubal. Tyjo, tak dneska mám docela faily. Tak jako v Praze jezdím s 24-metrovým autobusem a tady nejsem schopnej na široké silnici Česká Lípa, Burkyňová, jet s normálním autobusem. Zastávka na znamení, příští zastávka. Česká Lípa, Hrnčířská, zastávka na znamení. No a tady vidím, že mám teda ještě víc jak minutu do odjezdu. Takže tady teda počkám. To je stejně prostě zvláštní a ještě jsem tam měl ten fail u toho semaforu. Říkám, zase tak jako rychle nejezdím, ale Purkyňová 5.23, no máme 5.22, no. Takže ještě minutku tady budu stát, takže opět přetočím čas a zase se ozvu. Tak, už máme teda čas odjezdu. Nikdo nenastupuje, nevystupuje, takže můžeme zase valit. Už teda máme jenom dvě zastávky. Respektive jednu a pak už jsme na nádraží autobusovým. Tak, nenajet na žádný obrubník, to by bylo super. Tady sjíždíme, ty auta teda už mohly dávno jet. Abych se tady jako nějak stočil, ale dobrý. Ani se mi neškrábl, to bylo úplně krásný vytočení. Tak, ještě teda ulice Hrnčířská a pak už bude autobusové nádraží. A tady si taky uvědomuji, jak Česká Lípa, tyjo, je velký město. Prostě teda fakt, jo. Už tady v té České Lípě jedem poměrně dlouho. A to jsme vůbec neprobádali tolik toho tady, takže jo, fakt jako obrovský. Tak, tady musím vypnout oznámení na hodinkách. Krásně nám vyšel ten semafor. A tam, pokud se nemýlím, tak končí 251, to je u toho divadla. Jo, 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 to je ono. Myslím, že to bylo divadlo, ale asi jo. Tady si pamatuju, že jsme stáli docela dost dlouho v té koloně na ten semafor. Česká Lípa, Hrnčířská. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Česká Lípa, autobusové nádraží. Tak, taková zajímavá zastávka. Hodně dlouhá a ještě oddělená takovým rantlem. Tak a vypadá to, že jenom jeden člověk s náma jede na autobusový nádraží. Tak já se tady tak krásně vytočím. A už nás teda čeká pouze jízda na autobusové nádraží, na kterým budeme fakt za chviličku. Tak, tady takhle do levýho pruhu.
Máme teda bohužel červenou. Jinak teda aktualizaci 1.2 hodnotím velice kladně. Samozřejmě všechny aktualizace jsou jako parádní, jo, co zatím byly. Kasa, OCC, Synergy, jako tady tenhle, tahle modifikace, proto ji furt točím, protože společně i s tím Solarisem od IVA. Protože zase Solarisy od IVA jsou podle mě teďka nejlepší autobusy ve hře. A tohle, troufám si tvrdit, že díky tomu, co vám tahle mapka nabízí, nebo celkově tady to předplatný od toho autora, jakože kasu Synergy do Crossveje, vlastně celkově ten přepracovaný nebo lehce modifikovaný Crossvej, tady tuhle obrovskou mapu, která vede od Prahy až po Varnsdorf, jo, kde máte prostě přes 2 hodiny čistého času jízdy, to je prostě brutální. Takže jo, asi to je nejlepší mapa do Omsy. Když to tak vemete, co vám jeden addon prostě všechno nabídne. Jo, sice je spoplatněný. Česká Lípa, autobusové nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Sice ten addon je spoplatněný, ale co dneska spoplatněný není, to za prvé. A hlavně za zábavu se platí. Jako když jdete do kina na hodinový film, nebo dvouhodinový film, tak taky dáte pár stovek za to, že jste se na ten film vůbec mohli podívat. Tady sice máte měsíční předplatný, ale který nemusíte platit každý měsíc. Vy se o té aktualizaci samozřejmě dozvíte pomocí Discordu a když vás ta aktualizace třeba bude zajímat, tak si prostě tu mapku na měsíc zase předplatíte, stáhnete si tu novou aktualizaci a je to. A nemusíte tam to členství mít furt. Takže to je prostě úplně boží. A za tu cenu, myslím, že tam je tyjo 6 euro, že to stojí nějakých, já nevím, 150, 180 korun, něco takovýho. Teď to je až směšný. Teď to je úplně nic. Za to všechno dát tady 6 euro, to se na mě, ať se na mě nikdo nezlobí, ale to je zadarmo. Takže já prostě si měsíčně platím jak tohle, tak ty Ivový Solarisy. A vím, že mám kvalitní addony. Můžu s nima natáčet kvalitní videa, který vás baví. Můžu na to tvořit repainty, třeba na ty Solarisy. Tady můžu prostě točit skvělý content. Takže já jsem spokojený. Takže ano, tohle je, nebudu říkat asi nejlepší, ale asi jo, tohle je prostě nejlepší mapa do Omsy, protože vám prostě nabídne nejvíc. No nic, takže my jsme teď dojeli do České Lípy na autobusové nádraží, takže si můžeme vypnout autobus. Jo, zabržděný jsem měl, na to furt zapomínám. Otevřu přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže my jsme na konci tohoto videa, já vám moc děkuju za sledování, kdybyste teda měli o tuhle mapku zájem, tak dole v popisku máte odkaz na stažení, popřípadě teda zakoupení, je tam odkaz na Hero Hero, pomocí kterého si to právě zakoupíte, pak akorát spárujete ten svůj účet Hero Hero pomocí svého Discordu, připojíte se na ten Peťův Discord server a tam potom získáte roli toho předplatitele a poté si můžete už stáhnout právě v nějaké té sekci, buď to teda ten autobus, ten Crossway, ten modifikovaný s tou kasou, anebo právě tuhle mapku. Stojí to 6 euro, za mě úplně je to prostě úplný styl, za mě fakt doporučuji, je to úplně zadarmo, takže asi tak. Dneska jsme si ukázali teda aktualizaci 1.2, která už je právě od dnešního dne dostupná, takže určitě pokud máte zájem, tak si to běžte stáhnout, je to prostě úplně boží, přidává to teda hlavně linku 451 a 240 a pak nějaký další změny drobný na mapce. Tak jo, takže ještě vám jednou děkuju za sledování tohoto videa, pokud se vám líbilo, dejte like a pro další videa dejte odběr. Tak jo, díky a
a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.